Jak se to... Já vám to zájem. Děkuji. ČSSD Šronková a zároveň teda jsem tady taky jménem FCC3, které jsem si sama zakládala, evropského, které se zakládalo teda 24. a 27. A dovolila bych si říci, nejdřív bych teda pozdravila pana předsedajícího, pány senátory, vážené významné hosty. A chtěla bych říct, že teda vlastně mě mrzí, že jak Senát České republiky, tak parlament nevyužívá jiné a účinnější právní nástroje, které by mohly teda zabránit různému bourání památek či změnit urbanistický ráz Prahy. Například jeden z těchto právních nástrojů je klasický zákoník, když se půjdeme do hloubky dané smlouvy, která zůstává mezi nástupníkem a postoupitelem, to znamená, že postoupitel, tedy buď stát nebo region, postupuje určitou věc za určitých materiálních podmínek. Pokud není tato podmínka dodržená byť jediná, vlastnictví se nemění. A tímto způsobem by mohl stát získat bez jakékoliv právní náhrady 90% objektů, které byly nezákonným způsobem převedeny do